Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 30. srpna. Od mikrofon vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera nám akciové indexy dokázaly v těch ranních hodinách docela pěkně růst na komentářích, které přicházely z Číny, kde mluvčí tamního ministra obchodu uvedl, že Čína nehodlá zatím nějakým způsobem reagovat na ty poslední cla Spojených států a považuje za důležitější to než reagovat, tak se vrátit k jednacímu stolu a snažit se ty cla, která byla zavedena, odstranit. Takže to byl příznivý signál, který naznačuje, že zase trošičku se ta situace sklidňuje, Trump nebude muset odpovídat na čínskou reakci a tak dále. A způsobilo to, že nám díky tomu začaly akcie po celém světě růst. Takže vidíme, DAX se vyhoupl zpátky vlastně na tu úroveň 11 800 euro. Prolomili jsme tuhletu rezistenci, tohleto konsolidační pásmo a vracíme se na trochu vyšší úrovně. Samozřejmě, když se podíváme na ten denní graf, tak ještě stále je rozhodně kam stoupat z toho pohledu. Jinak rostly v podstatě akcie napříč finančními trhy. Když se podíváme do Evropy, tak ty zisky byly docela podobné i na těch ostatních burzách. Ve Spojených státech rovněž více než procento, S&P 500, Dow Jones a o procento a půl rostl americký Nasdaq, takže v tomto ohledu docela pozitivní seance, která jinak ale přinesla nějaké zásadní nové zprávy. Mimo této samozřejmě z toho tradičního makra za pozornost stály hlavně výsledky amerického HDP, které podle očekávání rostlo o 2%. Trošku zklamání byl zahraniční obchod a investice, což vypovídá o tom dopadu vlastně obchodní války. Na druhou stranu velmi silná zůstává i spotřeba, která ten report dokázala docela potáhnout nahoru. Takže tady řekněme neutrální, možná lehce pozitivní report v případě, že by ten dopad obchodní války do budoucna trošičku odezníval. A jinak ještě jedna zajímavá věc, a to byly včerejší komentáře jednoho z členů Evropské centrální banky, Klase Knota, což je šéf vlastně Nizozemské centrální banky, který se přidal k Jensi Weidmannovi, šéfovi Bundesbanky, v tom volání potom, aby ECBčka nějak neuspěchala ty další monetární stimuly. Oni asi přijdou, ale zdá se, že se bude trošku opozice, která není úplně slabá. Samozřejmě šéf německé a nizozemské centrální banky rozhodně mají slovo. A úplně nejsou spokojení s tím, že prostě bude ECBčka se snažit, nebo s tím, že by se ECBčka snažila nějakým způsobem výrazně uvolňovat tu měnovou politiku, což euru pomohlo včera, ale nenadlouho, jak sami vidíte, no a dolar pokračoval v tom postupném růstu a vrací se zpátky na nějakých těch 1,10,50. V pohodě tak umazal vlastně ty ztráty, které nabral během té páteční seance a užila se zpátky nejsilnější od začátku letošního srpna. Takže ta korekce, které jsme se dočkali v pátek, která přišla potom vlastně rozhodnutí Donalda Trumpa zavést nová cla, tak ta je minulostí. Jinak na Forexu včera, řekl bych, docela klidná seance na libře, jenom mírné oslabení britské měny, nic úplně zásadního. Teď se asi začnou rozjíždět ta jednání o Brexitu, takže to může být docela zajímavé pro britskou libru. Japonec na páru s americkým dolarem slabší, díky tomu růstu poptávky po rizikovější aktivech. Kanaďan se plus minus držel, tam žádné velké změny nenastaly. Australan nám slábne během dnešního rána a Novozelanďan také. To by měly dál teda pokračují v tom velmi silném medvědím trendu, kterým si procházejí vlastně. No a ještě pohled na drahé kovy, lehká korekce, 1526 dolarů na zlatě, 18 dolarů 25 centů na stříbře, v pohodě si drží ty své ceny, když klidně korigují. Tam tím trošku uškodili zřejmě ten silnější dolar jednak a také ten vlastně pokles rizikové averze, kterého jsme byli včera svědky. Ropa 60 dolarů 52 centů rovněž dokázala růst na tom pozitivním sentimentu, který včera na trzích panoval. Pokud jde o dnešní seanci, tak mám tady konec týdne, no a ten přinese z těch zajímavějších věcí, hlavně z Evropy, výsledky indexu CPI, takže na ty pozor, ty můžou docela, řekněme, pohnout s eurem, pokud by tam byla nějaká větší odchylka. Trh počítá s tím, že by ten flash odhad měl zůstat na 1%, kde ho máme, tady, že by měl zůstat na 1% a ta jádrová inflace také.
No a potom ze Spojených států, respektive ze Severní Ameriky, se dnes dočkáme ve 14:30 kanadského HDP. Znova, pokud by tam byla nějaká větší odchylka, může to mít docela pěkný dopad na kanadský dolar. A budou zveřejněny ještě osobní příjmy a osobní výdaje ve Spojených státech a chicagský PMI, který v 15:45 přijde rovněž z USA, takže tohle budou asi ty nejzajímavější data. Když se mrkneme na futures aktuálně, tak vidíme, že v Americe i v Evropě lehce rosteme, není to nic závratného, ale jsme tam mírně v zelených číslech, takže vypadá to, že ten začátek dnešní seance by mohl být spíše lehce optimistický, ale samozřejmě uvidíme, co s tím udělá, co s situací udělá potom Evropa, až otevře. A samozřejmě klíčovým tématem zůstává dál ta obchodní válka mezi USA a Čínou, případně nějaké oznámení dalších jednání mezi oběma zeměmi. Připomínám, že teď ještě přes víkend se blíží na Floridu hurikán, takže díky tomu Trump rušil odlet do Polska, zůstane ve Spojených státech, takže bude mít čas na to tweetovat trochu. A samozřejmě ten hurikán jako takový nechci nějak zlehčovat, uvidíme, jestli tam bude nějaký případný výraznější dopad a to by mohlo nějakým způsobem ovlivňovat třeba situaci na ropě, eventuálně na trzích, pokud by samozřejmě ten hurikán byl větší, než se aktuálně očekává, takže pozor na nějaké víkendové gapy, které můžou nastat. Takže tolik asi pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové, a děkuji za pozornost, která na našich sociálních sítích, na našem webu a opět v příštím týdnu naslyšenou.